Hello, Honza Homolka a další epizoda podcastu Fairplay Thinker. V dnešní době popularity MMA jsem rád, že se mi povedlo ke mně dostat Laďu Vaňinskýho, což je jeden z těch old school fighterů, který zápasil, ještě když se tomu říkalo Valetudo. Jediné, co se nesmělo, tak bylo píchání do očí, trhání uší, fishhooky a naopak se směly třeba hlavičky nebo kopy do rozkroku. Takže pokud vás tohle zajímá, tak si užijte poslouchání. Ahoj Láďa, vítám tě. Čau, čau. Děkuji, že jsi udělal čas. Jsem rád, že jsi tady, protože jsi jeden z lidí, který stál úplnýho zrodu jakoby veškerých bojovek v České republice, si tak nějak myslím. Myslím si, že jo. Chtěl bych se dneska bavit jednak o tom, druhá o čemkoliv jiným, kam nás to zavane. Mm-hmm. Ale první věc, když vyšla knížka Dana Bartáka, Život v kleci, čet si to? Mám to rozečtený. Máš to rozečtený. Já jsem to ještě nerozečet, ale vím, že tam se píše i o tobě. Někde se tam ještě zmíněný. Je tam zmínka, ale opravdu jako zmínka. Jakože no. Zmínka. Já jsem byl kdysi, to je fakt mělo 15-16 podle mě na nějaký akci v Praze, když ještě Brunlovka nebo něco takového. Nevím, prostě jako ten úplný mega old school, tam jsem tě viděl zápasy tenkrát, nebo pak jsem si, protože jsme se neznali v té době, tak potom zpětně jsem se jako dostal k té vzpomínce. Když já jsem dělal ještě light contact a viděl jsem tam tohleto v té kleci, jak jsem to byl úplně na prášky, co to je za čtyvo. To byly takové jako dřevní doby, no. Já jsem v podstatě jako té nostalgie propadnul asi před půl rokem, když jsem viděl vlastně UFCčko pustilo první záznam, nebo záznam z prvního turnaje, který dělali. Z UFC 1 prostě. Přesně tak, to znamená jednak ty pravidla, ale jednak i ta atmosféra, kdy prostě moderátoři nebyli vidět, protože tam byla všude tma. Tak to je přesně jakoby ty brumlovky, které se tady odehrávaly. Ta doba, no. No a tam vy jste tenkrát mohli jako skoro jako úplně všecko, proti dnešku to bylo jako rozpřísnější. Bylo to jako daleko mě omezený, bylo tam v podstatě asi 7 pravidel, které se nesmělo. Nesmělo se útočit na oči prstama, nesměl se fishhook, nesměly se trhat uši. A pak se k tomu přidali ještě jakoby údery mističkama na bubínky a nesmělo se plivat a kousat. Jinak všechno ostatní povolený bylo. To znamená žádný tříbodový pravidlo, prostě když se zvedal, mohl si kopat, na zemi si mohl všechno, včetně hlaviček, mohlo se kopat do koulí, to všechno tohle to tam bylo. Ty králo. A taky to vlastně nebylo nějak ujednocený. Když se podíváš na ty první turnaje, tak prostě někdo nastupoval v kimonu, někdo nastupoval, jako co jsem viděl, s jednou boxerkou, druhou ruku měl jenom zabandážovanou. Prostě každý si přinesl vlastně část toho svého sportu, ze kterého vzešel, tak si přinesl do tohohle toho. No, a šlo vyzkoušet teda takhle. Tak. No, kola, ty byly 20-minutový, minuta pauza, další prodloužení bylo, tuším, že 10-minutový, ale tím si nejsem jistý a jelo se do rozhodnutí. To znamená žádný počet kol, předem daný. Já třeba jsem tady v Čechách zažil nejdelší zápas, byl Karel Svěchota, už nevím, s kým to byl, a to bylo, tuším, že 52 minut. Yes. No, divácky neatraktivní, ale vydrželi. 52 minut štípání. 52 minut štípání, přesně tak. To je strašný. A vlastně když hlavičku pořádnou? Ale já jsem třeba za začátku měl problém jakoby vůbec v tom zápase se chytnout, protože za první já mám takový pomalý starty, to mi vydrželo dneška. Tak to na 52 minutový zápas to se není problém úplně. Není to na škodu. Jo, a prostě měl jsem, hrozně dlouho mi třeba trvalo v prvním zápase, než jsem si uvědomil, že ho nemusím mlátit dlaní, ale že můžu dát pěstí. A to mi trvalo třeba 10 minut. Jo. To je pecka, tyho. Kolik máš teda zápasů? Hele, tak ono už to bude pomalu 20 let, tak mám takový pocit, že buď to byly 3 zápasy, kde jsem jakoby v mínusu, a nebo to bylo jako 2-2, že to byly 4 zápasy. No. Pak tam byly nějaké zdravotní komplikace, pak se narodili děti a tak dále. Ale to nebylo ze zápasu, to bylo z tréninku. Yes, klasicky. Přesně. Protože tak. Trénink v té době byl prostě do smrti. Tak. Jako to, že se kopali round kick za round kick a low kick za low kick, někdo to vytáhnul až na high kicky, že to nekryli a prostě otužovali hlavu. Byla taková doba, prostě tak se to dělalo.
To je výborný. A předtím nějaký tie boxy jsi šel nebo něco takového? No víceméně jsem ho jednou šel málem omylem, protože jsem se připravoval jakoby na klec, ale nějak to nevyšlo. Špatně jsme se domluvili, Petr Macháček tehdy byl v Tajsku na kempu a řekl mi, že prostě tehdy a tehdy můžu zápasit. Tak jsem tam přišel a zjistil jsem, že to není zem, ale že to je tajský. Jak jsem říkal, když už jsem do toho schazoval, tak do toho jdu. A on tam nikdo nebyl do váhy. Takže jasně. Snaha byla, ale nějak to nevyšlo, úplně mě ten tajský jako netáhnul, protože mě baví spíš zem, myslím si, že jako v tom mám daleko větší přehled, no, takže jako nebyla tam primárně cesta v postoji, ale na zem. Jsi trénoval pod Machajru teda většinu času. Jo. No v podstatě jenom nikdo ani nebyl teda vlastně v té době úplně větší. No bylo to tak jako roztříštěné, něco bylo v Ostravě, něco bylo v Týništi, v Hradci mám pocit, že v té době... Ale v rámci Prahy, kde jsi byl? V rámci Prahy tak... toho, tam v podstatě byl akorát Míla Jedlička, což je vlastně Dan Barták a vlastně tato teďko Pentagym. A jinak tady v Praze myslím, že nic nebylo. Prostě, mě to furt jako fascinuje ta doba, kdy prostě jste byli schopni říct, jo jasně, proč ne, ono je to vlastně dobrý nápad, tak si budeme dát do držky. No. Jako někdo to tak měl, já třeba jsem původně jako nezamýšlel s tím, že budu zápasit. Já jsem tehdy, nevím jestli to bylo na OK trojce, chodili v noci nějaký půlhodinový nebo 20-minutový sestřihy z těchto večerů. No a pak jsem si našel, teď já nevím, jestli to byl Attack nebo Fighters Magazine, tak tam Petr Macháček měl jako nějaký náborový inzerát, no tak jsem mu volal a vlastně v té době já jsem k němu začal chodit ještě na Klárov. Mm-hmm. To byla vlastně původní, tam odsud se potom stěhoval do Holešovic, tam byl vlastně až, mám pocit, že až do Povodní. A pak už nevím, tam pak se nějak jako stěhoval různě po Praze. A mám takový pocit, že jako trošku opustil jakoby tu MMA cestu a že se začal věnovat vyloženě no, Hanumanu. V té době, no teďka se k tomu zase jakoby vracím, že má kluky školní amatéry v tom MMA. A teď byl někde rozhovor s Andre Reindersem, který taky zápasil, je mladší než ty něco samozřejmě, ale taky jako je to trošku pravěk. A že na začátku vlastně nikdo nebyl na zem, že jako nikdo nic neznal. Ne. Takže to bylo takový, že se zalo, hele, judista pěkně hází, tak to zkusíme a pak seženeme nějakou techniku na videu a to se naučíme. Přesně tak, v podstatě nebyl přístup takový, jako je dneska, nebyl ani na internetu, nebo YouTube videích, jako to se nám mohlo akorát zdát, dneska ty kluci mají ty možnosti jako úplně super, navíc tady byl takový trošku klubismus, že když někdo něco dělal a fungovalo mu to, tak se rozhodně nechtěl dělit o svoje zkušenosti a o svoje nápady, protože přece si to chtěl nechat jakoby pro sebe a pro svoje kluky, takže tady to bylo takový jako vařený z vody, když někdo přišel s tím, že hele, tohle je dobrá technika, pojďte to zkoušet, no, tak kdo se k tomu dostal, tak to zkoušel. Jako žádný organizovaný vedení víceméně nebylo. Jaký je mindset před takovýmhle zápasem, kdy jakoby víš, že máš toho času strašně moc, takže musíš jít po ukončení, protože prostě to byla jediná možnost, jak ten zápas jakoby vyhrát vlastně? Já třeba tím, jak jsem říkal, že mám jakoby pomalý starty, tak mě kolikrát přišlo, že mi to někdo promítá. Jako naprosto odtržený od toho dění, od nějakých emocí. Přišlo mi tak, že mám pytlík přes hlavu. No. Dokonce jsem třeba od Machajdy dostal pojeb, protože přišel s tím, jak to je. A říkám, ale v pohodě. On říká, ty nemáš být v pohodě, ty máš být osranej. No takže pak jsem přišel na to, že já potřebuji se rozjet trošku víc jako na lapách, abych do toho zápasu šel už lehce unavený, abych jako byl nastartovaný, protože fakt jako se chytám poměrně dlouho na tohleto. No, takže jako za mě takový neurčitý. No co děláš teď, když už tohleto je teda samozřejmě historie jako dávná? No tak ve své podstatě já jsem jakoby pořád okolo nějakého pohybu. V podstatě jsem v té době, kdy jsem zápasil, tak jsem až do dneška, tak jsem vlastně tak dělám trenéra. Dřív to byl
obdobná linie, jako byla v tom baletudu nebo ultimátních zápasech, tak vlastně byla i v tom cvičení. Zdroje de facto nulový. Jediný zdroj byl Masla Fitness a Svět kulturistiky. Takže... A ty jsi vlastně měl taky nějaký takový jako velký období, že jo? No, měl. To jsem jako měl období, kdy jsem si říkal, že čím větší, tím lepší. Pak jsem bohužel vyšel do prvního patra, nemohl jsem popadnout dech, takže jsem přišel na to, že tudy úplně ta cesta nevede. Yes. Že tudy jít nechci, tak se to pak začalo měnit a šel jsem jako s váhou trošku dolů, no to šlo v takových kaskádách, že z nějakých 112 jsem šel třeba na 105. No a... Kolik měříš? Nějakých 182. No, něco takového. Jsou byli pěkný macek, tyjo. No, taky to tomu odpovídalo. No jasně, tak každý těl je někdy velký, to je prostě vývoj každého podle mě kluka, chlapa, zápasníka, prostě v jedný chvíli chceš být velký. Zjistíš, že to úplně nefunguje, ale... Tak. Ale to chce vlastní zkušenost a zjistit, že prostě s touhle váhou to prostě nejde, to neudejkáš, neužívíš. No, takže v podstatě jsem začínal takovýma těma klasickýma kulturistickýma cvičeníma, pak přes různý zdravotně nápravný a balanční věci a ve své podstatě dneska jsem se dostal do toho, že učím víc dospělí lidi po čtyřech. No, že v podstatě jsem přišel na to, že čím jednodušší jsou ty systémy a cviky, tak tím jako si myslím, že větší efektivitu to má. Samozřejmě jako dostane se člověk na určitou hranici, pokud jakoby dělá sport výkonnostně, tak potřebuje k tomu přisadit jakoby další, to znamená, pak se dostává na nějaký externí zátěže, já nevím, pliometrický, výbušný věci, ale ten základ, já jsem přesvědčený o tom, že je prostě váha vlastního těla, naučit se ovládat sám sebe. Jo. Určitě podepíšu. No. A teďko jakoby taky nezápasím, že už nějakou dobu a tohleto a můj trénink je o tom, že zvednu nějaký kettlebell, přitáhnu se na hrazdě a dělám věci se sebou. A vlastně funguje jakoby relativně jako dobře. No. Já třeba musím za sebe říct, že já se dneska v 640 cítím líp než 25. No, protože jak nebyly prostě znalosti, nebyly informace, no, tak jsme prostě prali jeden trénink za druhý, rozbitý, rozkopaný z jednoho tréninku do druhého. A hlavně, že toho je hodně. Yes. No. Víc je líp, musím být tady, musím to vydržet. Přesně. A to bylo ono. To třeba já si myslím, že jako dnešním klukům trošičku chybí takový to hrdinství v tom srdci. Prostě když to bolí, tak jdu od toho. No, my jsme to měli přesně opačně, neříkám, že to byla správná cesta, naopak dneska jsem přesvědčený o tom, že to byla jako spíš cesta do pekla, než na vrchol, ale prostě museli jsme si tím projít, aby jsme zjistili to, že se to dá dělat jinak, že se to dá dělat líp, jo, že prostě víc je prostě jenom víc, není to líp. No je fakt, že jako dneska, jak se z toho ví jako strašně moc, tak možná jsou lidi jako až moc opatrný. Prostě občas stejně, i když třeba uděláš nějakou chybu v technice nebo se prostě přetáhneš do extrému, tak kvůli té palici je to prostě dobrý. Zkusit si šáhnout jako trošku dál, protože pak se na to můžeš spolehnout. No. Je to pravda. No a teď trénuješ judo, ne? Rugby jsem chtěl říct. Trénuju malé děti. V podstatě já jsem se k tomu dostal přes svýho nejstaršího syna, který začal trénovat, začalo ho to bavit. Takže já jsem tam ze začátku chodil jako každý rodič, si prostě sednout, odsedět si hodinu. Dělej, běž! A úplně ne, to mě úplně nesedí, ale odseděl jsem si prostě hodinu a půl na hřišti, pak jsem se dostal do takového stádia, že jsem si říkal, že bych mu chtěl pomoct, ale jelikož to je, nebo byla sféra, ve které jsem neměl absolutně žádný znalosti, no tak jsem si našel nějaký seminář, já nevím, v Olomouci to tehdy bylo na víkendovej, dělali to kluci tady z Prahy. A tam jsem si odjel, byla to nějaká zimní příprava mladého rugbysty. No a jelikož to vlastně byla jejich komerční záležitost, tak někam na sociální sítě padly nějaký fotky a všimnul si toho vlastně trenér, který, nebo šéf trenér té kategorie, kde jsem měl kluka. A ptal se mě, jestli bych o to měl zájem. A mě se to zrovna jakoby potkalo ve chvíli, kdy jsem já osobně potřeboval nějakou změnu, protože od svých nějakých, já nevím, 22 let jsem dělal individuální tréninky s dospělejma a přestalo mě to naplňovat.
No, takže tohle to jakoby pro mě byl jakoby impuls k té změně. A říkal jsem, že jo, vlastně to mě nakoplo i k tomu začít jakoby znova se nějakým způsobem vzdělávat, protože tam jsem jako díky tomu vyhoření jsem se dostal do takové situace, kdy se mi vlastně nic nechtělo. Jako kdo mi co bude vykládat, já už jsem všechno viděl, všechno znám. Jo, takže byť ty věci, které dneska slýchám, tak jsou neměný, vlastně ten trénink má určitý zákonitosti, nějak vypadá rychlostní trénink, nějak silovej, ale spíš, i když ty věci slyším jakoby od různých lidí, tak mi po každý zapadne jiný střípek a z toho si vlastně skládám tu mozaiku, no a vlastně díky tomuhle tomu já jsem tam už 7 let. Hezky. Takže dokonce jsem měl i období, kdy jsem zjistil, že bavit se s těma dětma mě baví víc než dospělým. OK. Tak nevím, jestli to není senilita už. Jo, že byste se k ním přibližoval. Ano. Že by mě do... to asi ne. A kolik je tradičně? No, od kolika se vlastně hraje rugby? V Čechách jsou vlastně kategorie nejnižší je v současné době U6, to znamená 4 a 5 letý, ale ta praxe je taková, že spousta těch malých dětí, kteří tam chodí, tak už mají nějakého staršího sourozence v kategorii vejš. A jelikož ty rodiče stejně ty mladší děti, nebo ty starší děti jakoby vozejí na tréninky, tak tam dají třeba 3 letý dítě, 3,5 roku, 4, 5. Jo, začínají opravdu jenom jako spíš pohybovýma dovednostma, není to jako o tom kontaktu, učí se prostě manipulovat s tím balónem, a ne ve smyslu techniky, ale to, aby měli prostě nějakou motoriku, aby byli schopní potom jakoby se dál vyvíjet v tom sportu. Yes. A potom od kolika hrajou takový to jako rugby? Rugby ve své podstatě už jakoby od těch šestek ty zkušenější jako začínají hrát, ale je to v malém počtu, na malých hřištích. Teď v podstatě tenhle ten rok se začaly měnit i pravidla jakoby pro ty děti, takže jsou jakoby míň kontaktní, nebo respektive zamezuje se tomu, že v té kategorii mezi těma dětma je poměrně velký rozdíl. Jsou tam v každé kategorii 2 ročníky a když je prostě někdo akcelerovaný a starší a někdo přibržděný a mladší, tak je to prostě nebe a dudy. To může být v podstatě váhový rozdíl, třeba dvojnásobný. Jo, takže se to začalo upravovat, ale dle mýho názoru, jako opravdu jako rugbyově to začíná vypadat třeba od těch 12 let. Jo, od 14 let už se potom hraje i na celý hřiště, už se jakoby relativně rozdělují posty na tom hřišti, protože v podstatě každá ta funkce toho hráče je svým způsobem specifická. A těch 12 let si myslím, že je takových jako zlomových v tomhle tom. Jako za mě rugby má velikánský respekt, no, to je jako tvrdý sport. Nebo takhle to, co já vidím, tak je samozřejmě to nejlepší, co existuje v televizi. Ale to jsou takové strašný stroje ty chlapy, ty. Jo. Je to v podstatě jako každý sport. Když si vezmeš hokej a podíváš se na mistrovství světa před 40 lety, tak máš pocit, že se kluci sešli na rybníku a šli si tam šťouchnout. Dneska je to prostě všechno tvrdší, rychlejší. Ten vývoj do budoucna si myslím, že bude furt jako ke zvyšování ty rychlosti. To znamená, že ve své podstatě z těch sportovců vlastně vytváříš čím dál tím lepší stroje. No, takže i to rugby, když se podívá člověk zpátky, tak ano, byli tam hráči, kteří prostě nějakým způsobem vyčnívali, kteří by byli něčím výjimečný, jo, protože máme třeba Johna Chlomu, to bylo 110-kilový křídlo. Jo, dneska ty křídla jsou, já nevím, třeba do 90 kil, tohle to bylo prostě tou postavou, to byl člověk jako do roje a ne do útoku. A přesto byl rychlej, ale byla to výjimka. Dneska se ty rozdíly si myslím jako víc smazávají a vlastně ta výkonnost těch hráčů je úplně někde jinde, než to bylo třeba před 10, 15, 20 lety. Když se smazávají ty rozdíly mezi nima, tak myslíš si, že to je nějaký jako
univerzální vzorec na hráče rugby, ke kterému se v nějaký době stejně všichni dostanou, když poměr váhy, vejšky, velikosti, aby to vlastně fungovalo dobře? No, já si myslím, že svým způsobem ano, protože třeba francouzský týmy už mají, já nevím, v Tichomoří svoje akademie. To znamená, že oni si tam ty potenciální hráče sami vychovají a přetahují se ho potom jakoby k sobě. Je třeba rozdíl mezi severní a jižní polokoulí v rámci jakoby pojetí hry, protože ta jižní polokoule, to jsou takové jako hračičkové, ty jsou hodně hrajou rukama, když to Evropa nebo ta severní polokoule měla spíš takové jako silový pojetí a myslím si, že se to bude směřovat spíš jakoby k té rychlosti, to znamená a k té hře, takže spíš jakoby formátu té jižní polokoule. No, teď třeba Angličani udělali na světě jako výborný výkon. Jo, pro změnu třeba Novozélanděni si myslím, že tam jako docela pohořeli, ale vlastně dopředu se nedá říct, je to šampionát na měsíc a půl a kdo bude zraněný, nebude zraněný, jak se to bude vyvíjet. Jako myslím si, že úplně ten rozdíl se nesmázne, ale bude se to vyrovnávat víc. Zpamatuju z Francouzů Sebastian Chabal, nebo tak nějak se jmenoval? Bestie. Tak, takový jakože ještě Francouz, protože samozřejmě francouzský týmy jsou hrozně namixovaný, ale tohle to je takový jakože Francouz. Ano. Strašný monster. On jako nebyl moc technický, ale měl razanci, měl sílu a prostě to svý tam byl schopný prodat. No. Já tím, že Francouzi i v těch bojovkách mají pár takových úkazů. Tenkrát Jérôme Le Banner, to si určitě budeš pamatovat. Jasný. Prostě taky strašný hovado, ty vado, a byl to Francouz prostě. No. Jo. Někdy se tam prostě, i ve Francii se najde někdo, kdo vyčnívá. Je to zvláštní, no. Francouzi, kteří mají tanky se zpátečkou, ty vado, tak... A ještě byl Cyril Abidi, to teda nebyl úplně Francouz, ale tenkrát ten jejich zápas... To byl znamená pocit Maročan nebo něco takového. No. Zápas s Lobanerem, jestli si to uvědomuješ, jak... Oni to říkali bitva o Francii, protože oba Francouzi je velký kajedničce. A pak šli jednou spolu a skončilo tak, že Lobaner teda vyhrál, protože Abidi byl na prdeli třeba 20krát za zápas. A on se po každý zvednul a bylo to úplně jedno. A skončilo tak, že Lobaner měl strašnou bouli na palici, vypadal mnohem hůř, ale... Vyhrál teda, no. Nicméně Abirit, to bylo úplně crazy. No, opět se dostáváme do starých dobrých dob. Jo. Chlepa hry a všichni budou spokojení. Jo. Sledoval jsi Pride a tyhle ty? Jo, sledoval. Jako ve svým podstatě v té době se sledovalo, cokoliv se ti dostalo pod ruku. Že to bylo málo. No, nebylo, přesně, jako nebyly turné, já nevím, co 14 dní a na 5 různých místech. Ve svým podstatě všechno to začínalo. A já si pamatuju, ještě než jsem jakoby začal zápasit, tak se vlastně zápasilo v normálním ringu, protože tady vlastně klec vůbec neexistovala v Čechách. Takže sledovalo se všechno. No jak ty si jako si řekl, že půjdeš teda na takovýhle sport, to jsi dělal předtím, nebo jakoby jak se dostaneš rovnou k MMA v době, kdy tady vlastně MMA neexistovalo? No já jsem měl takovou jako cestu oklikou, protože já jsem někdy, myslím, že já nevím, v 14-15 letech jsem byl na Slávii, tam byla exibice taekwonda. No tak když tam Korejci začali předvádět kopy, no tak mě to chytlo, to ale jelikož jsem byl mimo pražský, sice kousek od Prahy, ale tréninky byly nějak, já nevím, od 8 do půl devátý, teda do půl desátý večer, tak s tím jako máma nesouhlasila, takže z toho sešlo. No nicméně pod vlivem takových filmů jako Zrada a pomsta a Sokol noční mstitel, tak jsem prostě jakoby k tomu nějakým způsobem tíhnul, chtěl jsem skákat přes stromy a prostě vyhrávat všechno, tak jsem se pak dostal přes kamaráda k Musadu, a to jsem jezdil k Jirkovi Machovi do Čimic. No a jelikož jakoby do určitého stupně vlastně to Musado bylo bezkontaktní, i ty souboje, tak mě tam trošku vadilo to, že i když si třeba dal čistý úder na hlavu, tak se frér rozeběh a jak větrnej mlin se do tebe pustil, tak to jsem říkal, že jako úplně není ono, pak jakoby dál, já nevím, tuším, že od
zelený opásku, už jakoby šla military, který už kontaktní bylo, ale mezi tím já jsem právě se dostal k tomu inzerátu od Petra a vlastně začal jsem chodit tam. No. Bylo to sice za začátku těžký, protože se svýma 95 kilama tam se mnou třískali 70-kilový fréři vozem, no, ale pak se to nějakým způsobem srovnalo i přes to ego, kdy jsem tohleto musel překousnout, tak jsem v podstatě jako začal zápasit. No. Dělal jsem to spíš pro sebe, protože mě to bavilo. No a vlastně ten, kdo mě víceméně jako dotlačil do zápasu, tak byl Petr. Jasně. No, protože já jsem furt byl přesvědčený o tom, že na to prostě připravený nejsem. A jelikož jsem, já nevím, chodil třikrát týdně tajský, dvakrát týdně jsme chodili zápasit, do toho jsem každý den dával posilovnu, nějaký běhání, plavání, no tak jako Petrův argument byl, kdo by na to měl být připravený, když ne ty, tak tam jsem jako říkal, že asi na tom něco bude, tak jsem to zkusil. Hezký, tyjo. Takže tě přivedli filmy prostě, jo. Svým způsobem. Mě tenkrát taky, jakoby, zase u mě teda Van Damme byl v té době ta jako největší hvězda, ale dneska nic takového není, mám pocit, tyjo. Já myslím, že jo, třeba Expendables byly dobrý. Expendables byly super, ale tak tam prostě střílej, že jo, tam se... No, prostě je pravda, že ta doba prostě byla jiná. Ujížděli jsme na Rockym a podobných filmech. No, jo, takže si myslím, že ta možnost ty filmy různý je, ale už to není ten tahák. Už to není neznámý. No. Přesně. No, tam jsem se dostal vlastně za Komančů pár filmů, bylo to simultánně překládaný, 150. kopie, takže si poslouchal každý slovo, který tam zaznělo, protože to za první nebylo slyšet, za druhý, když to nestíhal, tak to utnul, začal moc znova někde jinde. No, takže my jsme byli jako vděční v podstatě za všechno, co sem přišlo. Jasně. No jak si koukáš na dnešní, máš děti, že jo, sám, teď jsi říkal, že už jako teda hraje rugby nějakým způsobem. Jak malý děti a sport? To je jako velká otázka, kterou hodně řeším. Musím říct, že u nás v tělocvičně se to zvedá, děti chodí víc a víc, za což jsem jako rád, ale chodí v horším a horším stavu. Souhlasím. Souhlasím a to prostě je takový trend. Já třeba, já nevím, sociální sítě víceméně nepoužívám. Bylo mi řečený, že bych měl, protože kvůli práci a tak dále, ale prostě nejsem vyznavačem, nějak mě to úplně netáhne. Neříkám, že nemám na Facebooku založený účet, mám, ale víceméně tam nechodím. Ale dneska ty děti na tom v podstatě žijou. Když se dělají dneska mistrovství světa v počítačových hrách, no tak to jako o něčem svědčí. A to, co my jsme měli jako děti, vlastně nějakou nestrukturovanou zábavu, kdy jsme lezli po stromech, jezdili na kole, běhali, plavali v rybníku, tak to dneska ty děti nemají. No, ta doba taky byla jiná, byla pomalejší, rodiče byli ve čtyři doma, děcka přišli ze školy a protože nebyl nadbytek zábavy, tak dělali to, co bylo, to, co zrovna šlo. No. A dneska naopak to dítě, když se rodič rozhodne, že bude dělat to dítě nějaký sport, tak může každý týden dělat nějaký sport a za rok se vlastně nepotká dvakrát na stejném sportu. Jo, to si myslím, že je bohužel jakoby negativní dopad toho nadbytku. Mm-hmm. Jo, že už to je o nějaký zodpovědnosti a vzhledem k tomu, že ty možnosti jsou, tak ta zodpovědnost moc není. A co se týče jakoby dětí a sportu, já si myslím, že by se měli hejbát. Specializovat by se měli, neříkám co nejpozději, ale rozhodně jako malí děti by se měli udržet v nějakém obecném pohybu. A když se podíváš na děti předškolního věku, tak ty ve své podstatě tohle to dělají. No, pokud to není tak, že od maminky dostanou tablet, aby mohla uvařit a 4 hodiny koukají na tablet, tak ty děti mají potřebu se hejbat.
No, je to pak zabitý jakoby tímhle tím, že já nevím, koukej na televizi, koukej na počítače a zjistí, že vlastně můžou žít takový jako alternativní život v nějakém virtuálním světě, který není tak namáhavý, který tolik nebolí, který je v podstatě bez námahy. A dostaneš tam medailičku za to, že si tak, dobře kliknul. Přesně tak. No, takže si myslím, že jako děti by se k tomu sportu vést měly. A vesměs, když se podíváš na rodiče, kteří jsou sami sportáci, tak většinou jejich děti jsou sportáci taky. Protože to prostě vidějí. Oni to napodobujou a to nemusí dělat stejný sport. Ale je to kultura té rodiny, že se prostě sportuje. Tak. Když budu sedět s lahváčem v jedné ruce, párkem v druhé ruce a říkat klukovi, že by se měl hejbat, tak to, tam chybí taková ta autenticita. Jo, teď si budu nejdrefil hřebík na hlavičku, no, to je ten vzor, příklad pro to dítě je tam prostě nezbytný, no. To, že mu to říkáš, že jste hezký, ale... Tak, a v podstatě od malička ty děti se učí nápodobu, ničím jiným. To jako nepřemýšlej nad tím, jako co jim to přinese dál, protože ta kapacita nebo ten mozek není vyvinutý na to, aby tohleto pobrali, ale vidí to u mámy, vidí to u táty, tak to opakuje. Jo. Ještě jsi zmínil, že je na výběr těch sportů vlastně strašně moc, takže celý rok můžeš dělat něco jiného. Jak se koukáš na tohle u dětí, jakoby, jak moc jim dát prostoru pro to vyzkoušet věci a naopak, jak je jako podržet někde, teda, aby jako vlastně tomu věnovali nějaký čas a mohli zjistit, jaký to je. No, tam se zase vrátím k tomu předchozímu. Je to podle mě o tom příkladu. To dítě nebude hledat v neznámých vodách, ale bude hledat to, co má okolo sebe. To znamená kamarád, rodiče, někdo z baráku. A podle mě ty děti nepřijdou s tím, hele, já chci být hokejista. Oni tam někdo přitáhne. A jedno, jestli to je to, že tam chodí jeho nejlepší kamarád. Myslím si, že v první řadě jako to dítě do toho sportu táhne jakoby ten kolektiv. Když se tam nebude cítit, tak to může být sebelepší sport a to dítě tam nebude chtít být. Nebude ho to bavit, bude tam chodit jenom proto, že to po něm někdo chce. Jo. Takže já si myslím, že vyzkoušet by se mělo, ale vesměs tě to někde ukotví samo. Myslím si, že jako není potřeba to mít naplánovaný za 2 roky dovolená v Jugoslávii. Yes, no to asi ani úplně nejde. No. Já jsem začal s karate, tak vlastně já jsem na karate začal, od té doby jsem vlastně v bojovkách furt, jakoby vlastně nikdy žádná jiná jakoby změna. Jednak, že jsem byl vychovaný, takže když se pro něco rozhodnu, jak to mám dělat, ale vlastně mě to asi ani úplně nelákalo nic jiného. No. Vlastně jsem to dostávám až teď, že mám jako chuť si zkoušet nějaký jiný věci, když už teda tohle bylo tak strašně moc. Jako je fakt, že jako mezi náma taky je nějaký věkový rozdíl a vlastně já když to vemu, já jsem vlastně pocházím z Roztok, tak tam byl tenis, fotbal, chodili tam ženský na aerobik, atletika a teď nevím, jestli tam bylo ještě něco jiného, jako těch možností moc nebylo, to znamená, když se rozhodl pro fotbal, tak si dvakrát týdně měl trénink, no a pak ve volném čase si vzal balon a šel si s klukama kopat za barák. Jo, takže je to o tom, že vlastně my jsme ten výběr až takovej neměli. To znamená, tady v bojovkách byl zápas, byl tady box, bylo tady karate, a možná tady bylo judo. Jo, to znamená, měl jsi 4 sporty a z toho jsi musel vybrat. Jiná možnost nebyla. Dneska těch odvětví a sportů a různých variant máš nepřeberné množství. A proto si myslím, že my jsme jakoby víc takový srdcaři pro to, co jsme se rozhodli dělat. Jo? Já třeba tímhletím, já jsem jako měnil různě sporty. Mě v podstatě naši dali někdy v 5 letech mě dali na atletiku. Čistě jenom z toho důvodu, abych měl nějaký zájem předtím, než půjdu do školy, abych se pak neflákal jenom venku, tak jsem prostě chodil na atletiku. No. Která je všeobecně jako základ suprovej, podle mě. Jo, souhlas. Jako ty v podstatě v tomhletom věku ty děti běhají, skáčou, házejí, není tam žádná specializace, ono se to profiluje potom dál v 5 letech, jako těžko říct, jestli to dítě bude mít, já nevím, 120 kilo
nebo 2 metry. Jo, to jsou takové věci, které dopředu jako nikdo neví. No tak se dělá jakoby obecný rozvoj. Nespecializuje se to samozřejmě jako v něčem budeš lepší. Někdo má prostě dispozice, já nevím, pro rychlost, někdo pro vytrvalost. Jo, dneska já třeba bych jako děti dával spíš do té rychlosti, protože tu vytrvalost můžou získat později. Jo. Ale ve své podstatě já jsem šel atletiku, pak kamarád ze třídy, ten dělal kanoistiku, tak mě to dotáhlo ke kanoistice, ten oddíl pak přestal fungovat, protože ten vedoucí šel na vojnu. Ty kluci mladí, kteří tam zůstali, tak si z toho udělali prostě jakou party v loděnici, takže tam to přestalo fungovat. Zkoušel jsem fotbal, ale jakož jsem na nohy levej, prostě tak jsem tam byl, já nevím, 2 měsíce jsem tam chodil, takže 8 tréninků. Tam jsem zjistil, že jako tohle to mě úplně nebaví. A pak jsem teda začal hrát basket, vrátil jsem se vlastně zpátky k atletice, někdy ve 8. třídě, 7. 8. třída. A v podstatě to bylo, protože jsme ve škole běhali 12-minutovku a zaběhl jsem tam nějaký jako docela slušný čas, tak mě učitelka poslala za trenérem atletiky. No a mě tam vlastně u ní udrželo to, že spousta závodů byla v pátek místo školy. Takže to byla motivace pro mě. No tak, když jsem se tomu zavěnoval, tak mi to začalo jít, sice jako na nějaký krajský úrovni, ale jako starší žák už jsem byl schopný porážet chlapy, takže jsem na těch krajských soutěžích dobíhal, já nevím, do 3. místa, no tak to bylo na ego jak dělaný. No takže to jsem jim to všem musel natřít a vlastně přesto, protože v zimě jsme chodili do tělocvičně, jsme hráli basket, tak jsem se dostal k basketu. Ten jsem hrál, já nevím, 4 roky na škole. No a pak jsem měl takový výpadek, vlastně před vojnou jsem začal cvičit, no, s tím, že po vojně jsem vlastně začal dělat jako trenér a pak jsem se vlastně dostal k tomu busadu a dál. A mezi těma posledníma tak jako lavíruju posledních, já nevím, 25 let. Vy to na kameře nevidíte, nebo v podcastu neslyšíte, ale Láďa chodí na boso. A to s tím musím zeptat. No, jako u mě to bylo daný asi jako nejvíc tím, že já, jelikož jsem klasický platfusák, jo, tak... No, jakože plochý nohy. Plochý nohy, haluxy, tak jsem měl prostě problém sehnat boty. Takže to je jako čistě prozaický důvod, že jsem začal i přes zimu chodit v pantoflích, no pak když jsme se vlastně ze Smíchova odstěhovali někam do takových jako kulturnějších krajin, kde není prostě takový bordel, tak jsem začal chodit na boso úplně a to mě tak nějak zůstalo. Zjistil jsem, že mi to vyhovuje, že na to, jaký jsem jako problémy s těma nohama měl, tak se to i zlepšilo. Jako ideální to nikdy nebude, ale je to lepší. No. Hezky. A zima teda nevadí, na to si prostě zvykneš. Na to se dá zvyknout. Navíc jako já třeba v tom sněhu nestrávím až tolik, třeba do 2 hodin se to dá zvládnout relativně v pohodě. No a jako samozřejmě člověk zimu cítí, ale je to spíš o tom, jak se s tím dokáže vyrovnat. Já jsem si dneska ráno vzal žabky, bylo 13 stupňů a velmi zima, ty vado. No. Jsem rozmazlený. Protáhni to do září, do listopadu, do prosince. Good. Další roky nebudeš potřebovat. Dobrý. A nemá to nějaký jako spirituální přesah nebo něco takového, protože občas lidi, co chodí na boso, tak bývají za mě až příliš alternativní. Ale já třeba si myslím, že jako, čím jsem starší, tím víc jakoby k té alternativě jako inklinuju. Je to... Myslím si, že v současné době se spousta věcí řeší násilně. Mm-hmm. Jo, že se dělají, protože by se to dělat mělo, že někdo přišel s nápadem, že, nebo ze studií, že takhle je to správně. A já si prostě myslím, že člověk by měl informace přijímat, vyhodnocovat podle toho, co mu sedí a nesedí a buď si z nich něco vzít, anebo je odmítnout. A já jsem, jako u mě to nemá úplně jakoby spirituální přesah. Myslím si, že jako... V čem tě třeba zima dokáže, nebo v čem se dosáhne toho přesahu, je to, že tě vlastně udrží v ten daný čas na tom daném místě, kde seš, mentálně.
Protože pak, když ti je zima, tak nebudeš přemýšlet nad tím, že jsi měl koupit rohlíky a co si zapomněl udělat v práci. No, takže jako z tohohle toho pohledu asi to má, ale nic hlubšího v tom není. Ne, to jako zajímavý. Já si prostě říkám, že samozřejmě už se, jako je to dlouho, co jsme chodili na boso jako člověk, než jako vymyslel obuv, tak už je to jako relativně dlouho zpátky, ale dřív to jako fungovalo. A to tělo se přece nemohlo změnit natolik, aby jsme nebyli schopni takhle fungovat, aspoň částečně. No já si myslím, ale že to je o tom zase opět o tom nadbytku, o tom pohodlí, o tom komfortu. Já ve své podstatě jsem za poslední, já nevím, 5 let, tak jsem v podstatě neměl dlouhý kalhoty, neměl jsem na sebe bundu. Zimou odchodím v kraťasech, když je jako chladně, tak si vemu mikinu. A je to o tom, jakoby dostat se z té komfortní zóny. A pak si myslím, že to jde. Jako to, že bych tvrdil, že půjdu po štěrku a nebudu to cítit, protože jsem na to zvyklý, tak to není. Jako cítím, podle mě, cítím ty šutry úplně stejně jako každý. Akorát to jinak vnímáš. Jakoby. Tak. Nebo akorát se přesně dokážu jakoby to zpracovat a jakoby přenést se přes to. Co nějaké otužování a tyhle věci? Ale cíleně úplně ne. Jako nemám problém s tím zimně vlízt do vody, ale pro mě v současné době to bylo jako, když bych chtěl, já nevím, do Vltavy, tak bych musel jakoby dojíždět. Když jsem byl, já nevím, třeba na Smíchově, tak přece jenom jako sednout na autobus nebo do auta a přejet na druhou stranu do Bráníka a tam se prostě vykoupat, tak jsem jezdil, já nevím, třeba každý týden. No, ale teď moc ne, no, ale jak jsem říkal, jako zimu v podstatě absolvuju v kraťasech. A když se vyřeším. Tak. Tím je to vyřešené. Přesně tak. Hezky. Myslím, že Ivo Zubatý s tím teď hodně jako blázní s touhletou věcí. Mně se to hrozně líbí, ale přesně jakoby kde. No, je to takový komplikovaný, kam se dostává za tím účelem. Studená sprcha, dobrý, no, tak to je hecnu, ale to je proti tomu samozřejmě jakoby jenom zlomek. No. Jako bylo řešení, byl jsem, já nevím, tak 3 roky zpátky, možná 4. Tady měl Martin Tam, měl v KB5C takový seminář. On je vlastně certifikovaný lektor Wim Hof metod. Yes. A tento měl, on teda na ten seminář tam měl prostě nějaký nafukovací bazének, do toho prostě naházeli, já nevím, 100 pytlů ledu, ale on doma to řešil tak, že si koupil velký mrazák, dal ho na ležato, napustil ho vodou, nechal to přes noc běžet, a mu to dělal krusta, říká, že mu to vydrží třeba 4 dní, jo, takže i přes léto byl schopný chodit vlastně do ledové vody. No. Je to alternativa, ale takhle daleko jsem se takým jako s tím nedostal. Ale celý mě, jako je to o tom způsobit si nějaký diskomfort, což si myslím, že je dobrý. No, jako jedný kluci, co chodí cvičit, tak ale co snídáš? Říkám, většinou nesnídám, protože prostě je nějaký omezený počet hodin během dne, blablabla. O tom, jestli to dobře, špatně, můžeme víc jako debaty. Říkám, ale mně to funguje, protože díky tomu stihnu za den víc a myslím si, že to, že se donutíš nějakou dobu nejíst, je vlastně jako prospěšný. No. Jo, jako souhlas. Jsem třeba, já nevím, 5 let, 6 let zpátky jsme přešli jako na low carb, což mě v podstatě dneska dává jakoby pro mě největší svobodu v jídle, jakou jsem za celý život měl. Prostě jim, když mám hlad, ne, protože je 12 hodin, jim, když je co, někdy to taky nejde. No, a myslím si, že krátkodobý půsty, že nejsou jako nic proti ničemu. V podstatě všichni trénují tělo po fyzické stránce, ale to, že by někdo trénoval jakoby metabolismus, že to tělo v podstatě vedeme k tomu, že má furt všeho dostatek. Mm-hmm. Tak proč by šáhlo někam, když mu to dodáme? A když si s tímhletím lidi naučí pracovat, tak si myslím, že vlastně to může být jenom ku prospěchu. Minimálně nebudeš tak jako vázaný na to, že prostě teď se musím najíst, protože už to prostě přesně to... Tak. Přesně tak. Já si, jak jsem procházel jako různýma etapama, tak jsem prošel i
tu kulturistickou etapou, kdy jsem prostě byl co půl hodiny v ledničce. Měl jsem pořád pocit, že mám hlad, že mám, měl jsem furt na něco chuť. Ve své podstatě, když jsem zmiňoval ten zápas v tom thajském boxu, tak jsem si říkal, když jsem se na to připravoval, tak abych udělal váhu, tak jsem vysadil sladký a odpoledne už jsem si navodil psychosomaticky prostě hypoglykemický propad. Já jsem mám žitky před očima, studený pot, mutal jsem se, ale jako fyzicky to nebylo možné. Aha. Protože sacharidy jsem furt jako nějaký dostával. No, takže si myslím, že tohle to jakoby je velká práce hlavy a velká práce jakoby v tom, že dneska tím, že vlastně jedu bez sacharidový jídla, jo, nebo minimální obsah sacharidů, tak jsem se vlastně vymanil z té závislosti na té pravidelnosti. Protože to tělo si o to samo řekne a dneska se nasnídám a zjistím, že večer, že jsem nejet vlastně celý den a když nemám hlad, tak proč bych jet, tak se najím až druhý den. Hezky. A je to, proto jsem třeba říkal, že jakoby ujíždím jako do těch alternativ čím dál tím častěji a jako neodsuzuju ani sacharidový jídla, ani, já nevím, vegetariánství. Podle mě každý má nastavenou nějakou cestu a každý mu bude vyhovovat něco jiného. A to si myslím, že zpracovává právě jakoby ta psychika. No, protože já ve svém stavu jsem přesvědčený o tom, že bych třeba bez masa nebyl. Jo, že by mi to prostě nefungovalo. Mám to nastavený takhle a tím, že vlastně ta hlava je o tomhle tom přesvědčená, tak si myslím, že to funguje, jak to funguje. Věř a víra tvá tě uzdraví. Přesně tak. Na tom je, no. Přesně tak. Určitě. Mně přijde, že tyhle ty vlastně jednodušší řešení jsou samozřejmě dlouhodobě udržitelnější, což je jejich velikánská výhoda. Mm-hmm. Že občas, když teďko lidi začnou za sebou něco dělat v úvozovkách, tak přesně potřebují mít ty super hodinky, které změří úplně všecko, mít těch 6 jídel za den, které jsou přesně odvážený. Ono to bude fungovat samozřejmě, ale jak dlouho to vydržíš, něco takhle jakoby náročného? Tohle to je závislý na vůli. No. To znamená, že dlouhodobě neudržitelný. Jo, pak odejdeš na dovolenou, tam tomu trošku popustíš a už se do toho obtížně vrací zpátky. Jo, já třeba dřív jsem, já jsem prostě miloval cheesecakey a když jsme šli prostě, já nevím, na kafe a měli ho tam, tak jsem se prostě měl potřebu dát. To nebylo jako, že bych chtěl. Byla to fakt potřeba. No a dneska já si půjdu do té cukrárny sednout, dám si tam kafe, ale u toho to skončí. Protože jsem prostě přestřih to, co mě jakoby nutí si to dát. A to, že jakoby dnešní doba je strašně jako vyumělkovaná, strašně složitá, to prostě je fakt. Dřív nikdo neřešil, když šel na pole, jestli má 6 jídel sebou. Tam to prostě takhle nefungovalo. A ty lidi žili taky. Jo. Takže jsme prostě rozmazlený tím, že máme všechno. Přesně, přesně. A přesto si prostě žijeme, že to není ono. To je pravda. To je výborný. Mě tady ta otázka vždycky hrozně baví. Když se dostaneš k tomu, že údajně jsme v asi 10% nejbohatších lidí na světě reálně a furt máš pocit, že držíš bídu, ty vado, a že prostě všechno je strašný problém. Ale protože tohle to je jakoby nastavený tím systémem té společnosti. Jo, my třeba jsme vlastně s manželkou si uvědomili, nebo došli k takovému nějakému pro mě prozření, tak já nevím, 6 let zpátky, když jsme prostě byli ve Slovinsku v Alpách a tam byla naprostá pohoda, jako v zimě to tam asi bude krušný, ale přes to léto, ne že by tam ty lidi nepracovali, my jsme tam byli v kempu, tam byla holka, když neměla nic na recepci, na práci, tak šla vytřít sprchy. A bylo tam čisto, chlap, který se tam staral jako o ten trávník, tak když byla odrostlá tráva, jakože odrostlá třeba 5 cm, tak vzal sekačku a tam, kde bylo volno, tak tam to posekal. Ale nikdo to nehrotil. Všechno to bylo jako v pohodě. Když tam šel po těch
planinách, tak tam prostě stojí roubenka s doškovou střechou, na střeše má dva soláry, vodu berou z potoka, okolo je stádo ovcí, uprostřed toho je oplocená zahrádka, aby jim nesežrali zeleninu. A ty lidi musí pracovat, protože jinak by tam nepřežili, ale pracují v klidu. No, a my vlastně jsme si uvědomili, že to, co potřebujeme k životu, tak se nám vešlo do auta. Jo, proto mám rád to cestování v tomhle, no, to je... Jo, to my jsme jakoby jeden čas chtěli taky, pak do toho přišlo další dítě, takže z toho trošku sešlo, ale třeba se k tomu někdy vrátíme. A v podstatě ten systém, který tady je, tak ti předkládá, že potřebuješ být za 7 milionů v Praze, každý 3 roky nebo 2 roky nový auto. No a co, vlastně pro mě to ztratilo smysl v ten moment, když jsem si uvědomil, že bych byl od rána do večera v práci, abych vydělal na hypotéku, na byt, do kterého se dojdu vyspat. No, oni to vlastně nezvýší kvalitu života o nic, protože stejně se dojdu vyspat. No, takže záleží na tom, podle mě, jak podléháš tomu tlaku, té společnosti, to, co ti předkládá jakoby za fakta. A podle toho buď máš potřebu jakoby ty věci hromadit a mít víc a víc a vlastně nebejt spokojený, anebo se od tohohle toho odpoutat a prostě jít jinou cestou. Jako za mě člověka šťastným nedělá nový auto, ale dělají to prožitky. Jako těžko někomu vysvětlit, proč stávám v 5 ráno, abych si šel podívat na východ slunce do brd. Prostě je to krásný. No, a jako nový, rychlejší, lepší auto ti může dát hezký zážitky, ale já se bojím, že 99% těch lidí bude mít zážitky úplně stejný jako s tím předchozím modelem, s kterým stejně jdu do práce. No, z hlediska času určitě. No, to tě bude bavit první měsíc, dva, půl roku a pak se z toho stane zase jako další auto. Motorku vlastně poslední rok takovou jakože víc vyrelaxovanou, řeknu to, skrmblera, že jo. A mě na tom právě baví to, že je to vlastně strašně obyčejná motorka, která už teď vypadá stará, takže i za 10 let bude vypadat stejně. A to, že se na tom můžeš projet, to vlastně tu chvilku toho času na to, že se jdeš projet, je prostě strašně moc. Jo. To je, no. A učím se dělat si čas na tyhle ty věci. No. To je dobrá cesta. No. A je to těžký, ale. Já vím, ale to jsme zase jakoby od tlaku toho okolí. Dneska jakoby nic nedělat je skoro na kriminál. Jo, to jsi podezřelý. Jo, mně třeba přišla na trénink holka, která říká, hele, já mám dneska dovolenou, ale potřebuji skončit včas, protože já potom jdu tady do sauny, pak mám kadeřnici, manikérku a ona měla svoji dovolenou po minutě naplánovanou. To mi přijde úplně postavený a hlavu. Je to vtipný, jo. To musíš dohnat všechno, co nestíháš normálně, no. No tak ale to není dovolená. To v tom případě, to, co nestíhám normálně, tak to asi dělám špatně. Yes. No určitě. Když jezdíme tě autem na nějaký vejlety, tak trasu vlastně neplánuju. Najdu nějaký jezero na mapě, ke kterému dojedeme a tam se pak vlastně operativně rozhodu, jestli se nám tam líbí, jak tam zůstaneme, jestli ne, tak popojedeme. A to mi přijde jako největší voraz na tu hlavu, jaký je možný. No. To je super. No. To je super, protože nejsi v tlaku. No. Tak. No. Tak. Easy Rider. Jestli chceš něco k pití, tak tady v tom je. Děkuji. Dobrý. No. Já se ještě budu ti vrátit k tomu starému MMA. Byly zde zápas nějaký peníze v té době? Ale to je jako otázka. No. Já si to popravdě řečeno jako moc nepamatuju. Já si myslím, že za výhru v té době, za jeden zápas, což nebylo úplně obvyklý, bylo 5 000. A za prohru 2. No. Ale většinou se jezdili čtyřkový nebo osmičkový pyramidy. To znamená, že jsi měl 2 nebo 3 zápasy během jednoho večera. Takže tam já mám pocit, že to bylo nějakých 20 000 za velkou a 10 000 za malou, ale fakt nevím. To jako vařím z vody teďko. To už přece jenom už to je nějaký pátek, to je. No, jakože pyramida je strašně těžká samozřejmě, to jako je velký masakr. Teďko běžel ten Octagon Underground a bylo to jakoby pyramida, ale byla roztažená do skoro 2 měsíců. Mm-hmm. A všichni o tom mluvili, jakože tyhle pyramida, to je prostě strašně moc těžší. 3 zápasy během 3 týdnů. Samozřejmě jako je to rachot, to o tom žádná, ale vy jste chodili 3 zápasy za večer, že jo? Což je otázka, co je lepší, ono to možná nestihne rozležet nebo ti dojít, co se všechno podělalo. Stihne se to rozležet. Ale... Stihne se to rozležet, věř tomu, že jo. Když tě někdo rozkope v prvním zápase, tak v druhém o tom sakra víš. No,
No, já jsem chodil pyramidy jenom amatérský, takže v chráničích. Ani to nebylo vůbec příjemný. No, takže jako zase to mění ta společnost. No. Jako je pravda, že kluk, který vedle tebe byl v šatně, tak se s ním potom seštípal a šli jste si zase sednout zpátky do šaty. To jo, takže říkám, to jako ta, nahlíželo se na to trošičku jinak, možná to bylo daný i tím, že vlastně ta komunita byla jakoby názorem té veřejnosti jakoby stlačená víc k sobě, protože nebylo neobvyklý, že by třeba lidi z jiných bojových sportů uznávali jako sport. A dokonce mi volali i rodiče, že koukali na nějaký pořad s nějakým psychologem v televizi, který tam rozvíjel teorii, že pokud jakoby ty lidi vlezou do klece, takže museli mít nějaký problematický dětství a určitě se dlouho počurávali. Takže to chceš nejlepší reklama na bojovky, jaká může být. Přesně. A tak ono se, jako bralo se to jinak. No. Byla to taková legalizovaná rvačka jako v očích té laické veřejnosti. Jako to, že zatím jsou prostě hodiny a hodiny tréninku a že ty tréninky prostě sakra bolí, tak to už jako mezi tím jako nikdo neviděl. Samozřejmě vyskytli se tam lidi, kteří přišli z ulice, kteří byli rváči, ale ty buď nějakým způsobem jako přizpůsobili ten svůj názor, anebo je v podstatě ten kolektiv je sám vyloučil. Jo? Že vlastně o takovýhle lidi tam tak, ani v té době tam nikdo nestál. A to si myslím, že jako funguje do dneška. Když tam prostě nikdo nepatří, tak se s ním velice rychle ten kolektiv dokáže poradit. Jo. Takový samoléčivý tohle. Tak. To funguje. Já vždycky říkám, že bych doporučil každému člověku si dát aspoň jeden zápas za život. Je vlastně jedno, jestli to bude v boxu, v kickboxu, v MMA, whatever. Ale že je to takový pěkný jako zrcadlo sám na sebe, no. Že některé věci si nechceš přiznat. A když si jenom s tím povídáš, s tím vnitřním člověkem, tak si asi nepřiznáš, ale tady jsou takový jako černobílý, no. V tom je to podle mě super. Souhlasím. Jako s tímhle tím nezbývá nic než souhlasit, no. Dobrá. Cestování jsme nějaký probrali. Tak bezva, asi děkuju za výborný povídání. Hele, děkuju Honziku. Děkuju moc. Vidíme se.